Dnes, 17. listopadu, se koná 28. ročník turnaje absolventů v Sálové Kopané. My jsme se rozhodli vám tuto událost ukázat z našeho pohledu. Pojďme se na to podívat. Zatoužil jsem vidět zase atmosféru školy, jsem s panem Kirchnerem spolupracoval dlouhá léta, tak jsem samozřejmě přislíbil, že mu pomůžu zás. A kterýmu týmu dnes fandíte nejvíc, komu to nejvíc přejete? Já to přeju všem, protože tady ani o ty týmy tak nějak nejde. Tady jde spíš o ten sport, o to setkání, o tu úžasnou atmosféru, která tady panuje na tom turnaji. Se ty bývalí absolventi setkávají, celá řada příběhů se tady propovídá mezi nimi. A takže to je, myslím, hlavní důvod, který splňuje tento turnaj. Samozřejmě fandím Kaptorům, komu jinému. Tak jo, holky, jak se vám tady líbí? Mně se tady líbí. Mně taky. Hraje tady váš táta? Jo. Jo. A víte, kolik měl váš táta už piv? 2. Jak se vám líbí dnešní fotbal? Jaký z toho máte pocity? Jako myslíš fotbal jako sport, anebo naše Sálovka? Naše Sálovka. Krásný zážitky, spousta kluků se přišlo podívat, starších, mladších. Probíhá to, myslím, na pěkný úrovni. A jak byste ohodnotil dnešní štáb? Štáb, myslíte vás, se kterými tady hovořím? Ano. Tak slovy nej, nej, nej. K velkému překvapení se na prvním místě umístila třída P4, ročník 2014. Na druhém místě finálový soupeř, absolventi roku 2013, třída S4A. Na třetím místě skončila třída L4, ročník 2013. A brambory se domů odnesla třída S4A, ročník 2006. Díky a příští rok na shledanou.